vážení snoubenci. Dnešním dnem se před vámi otevírá nová kapitola vašeho života. Berete do svých rukou štěstí toho druhého a ten od vás očekává soužití plné lásky, pochopení a vzájemné podpory. Proto se táží vás, pane ženichu Patriku Holý, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou Ivetou Sixtovou. Ano. Děkuji. Rovněž vás, Iveto Sixtová, se táží, zda dobrovolně vstupujete ve svazek manželský s přítomným panem Patrikem Holým. Ano. Byl takovej veselější, klidnější, spokojenější.